Porek si zaslouží fotku. Tak jo, můžeme na oheň. Tohle se nechce, tak půjde ještě zpátky. Čau, jdete akorát. Nazdar, čau. Poznáte, co je tady to? Já si myslím, že to je spálený porek. Olej, a je to klasický táborákový jídlo. Wow. Musím říct, docela se mi to povedlo. Je to výborné. Takový porek. Poreček.